Ahoj diváci. Tady je někdo. Walkthrough modifikací Arkona. A navazujeme tam, kde jsme později skončili. To znamená v táboře milice. Dneska u toho budu z začátku trochu večeřet, tak snad mi to odpustíte. No. A zkusíme se kouknout, koho jsme ještě prokecli nebo ne. Mám chuť ale průnout jednu věc, když jsme tady vzali flašku rumu, co dá tady našemu kušařovi napít rumu. By mohlo docela být taková skrytá možnost, ne? Hej. Ne, pouze se o ní může naučit střelet z kuše, což momentálně není úplně moje nejhlubší přání mého srdce. Takže zkusíme prokecnout toho jejich velitele. Leave! I'm not gonna waste my time with some stupid farmer. Tak, ne, jestli to potřebuje překlad, ale s blbým farmářem nechce prej mluvit. Tak co tady Kejran? What are you doing here? Vagrants like you have no business in here. Get lost. Taky nás vyhnal. To jsou mi způsoby, ale já bych se možná početl tady. Vida. Počkej, že by tady byl jejich vlastní cek, text? Je to o Korinisu. No je pravda, že třeba v té asunské legendě jsem bylo samozřejmě strašně moc jejich vlastních textů a samozřejmě člověka to jako nebavilo všechno číst, samozřejmě. Tak možná by přece jenom nějaký krátkej textík o místním ostrově neuškodil, kdo ví. Ale co už. Když jsem vylezl tady na ten maják, tak tady zkusím si sebrat pár ceností. Levá, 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 pravá, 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 levá. Tak. No, novej mečík, nevím, jestli nám k něčemu bude. Nebude, on ten vlčí zub dává fakt hodně dobrý damage. Leč! Problém je, že má opravdu malý dosah, no. Vlčí zub, nevím teďka, co jsem přesně řekl za název. No, tady krást asi nebudu. Myslím, že jsme ještě neprokecli úplně všechny lidi, co jich tu je. Ku příkladu tady Brenna, myslím. Who are you? The tired one. Huh? Sorry, but I'm in a pretty bad mood. Everything got fucked up. Really? Why so? Why did we have to leave Nordmar? Because of some damned paladins who just can't handle a few orcs. Ale tady tenhle ten je trošku frustrovaný. Ukáže se tady sahat poměrně explicitním výrazem. You came from Nordmar. Where is that? Go and ask Finn about it. I do not want to spend my time with that. Nechci nám vysvětlovat, kde je Nordmar, dobře. Už nám to taky Finn docela dobře řekl. So you and Finn are coming from the same area? Yes, we were even living in the same clan. Spolu však víme, žili spolu ve stejném klanu. What is it like to work for a militia? Terrible. No time, no rest, no food, and a bunch of work. And for what? For surviving on some isolated island. In the trust of Innos that someone may save us one day. No, tak on si stěžuje na to, jak je to těžký tady pracovat. A že tady nemají vyhlídku, kromě toho, že Innos možná je zachrání. Z čehož plně tohle je otázka, jestli jsou to trosečníci. So are you castaways? You could say so, but the Royal Militia has no wish to talk about it. It would be a shame for them. No, tomu brána se za to stydí. Tak se ho zeptá, jestli pro ně můžeme něco udělat. Can I do something for you?
Do you have anything to eat? I'm starving so bad. Mám strašný hlad, takže se nás ptá na jídlo. What about this piece of roasted meat? A je, je. Dali jsme mu maso. A on by měl si přehrát animace, měl by stát, no a... Nejlepší, že z toho se nemáme jak dostat ven. Nevím, jestli pomůže Marvin. Nepomáhá, tak to vypadá, že budu muset zastavit nahrávání a přerušit hru a vrátit se sem. Takže moment. What is it like to work for a militia? Vracím se tam, kde jsme skončili. What is it like to... Tentokrát jsem ho ovšem tentokrát upozorňuji, když jsem tentokrát vybíral nahoře na majáku, jak jsem si všiml, že je tam ještě měšec, tak ten jsem vzal. A nyní se donutil tohodle z toho si stoupnout, takže když mu nabídnu to pečený maso, tak by snad se nemělo stát nic vážného. What about this piece of roasted meat? No ano, přesně tak, snědl ho. That's perfect. Thank you so much. Tak se zeptá, jak se cítí. How do you feel? Much better. Říká, že už je to moc Listen. Dobrý. You seem to be a pretty good person. We can make a deal together. Nabízí nám nějakou dohodu. A deal? Yes. I will pay you 120 gold every time you bring me 20 pieces of roast meat. Nabízí nám 120 zlatých za každých 20 kusků pečeného masa. Tak já mu zkusím na něm vyjednat trošku víc. That is not enough. Take it or leave it. Tak co, zkusíme ještě, zkusím to. I do not agree with the price. I refuse. As you wish. On to opravdu odmítnul. Kaťka, ale je to... Chápu, je to takový trošku prasácký. Ale tak jsme to prostě prubli. Projedeme tady ty dialogy. What? Prostě to přijmeme. Sounds good. Great. Tak, vypadá to, že nemám ani 20 kousků smutný, ale můžu mít. Stačí je opíct, tak to otestujeme. Když tady opečeme 5 kousků, tak by následkem toho mělo být zlato pro nás. No a je to slušný. No dobře. To ale vypadá tím pádem, že jsme prokecli už úplně všechny, co tu jsou. Dobře, jsme sednout. Ale to není úplně to nejlepší, co bychom chtěli dělat. No ale s Hondurem nic. Takže myslím si, že... No rád bych... Že bylo by lepší se asi někde vyspat, že? Ale... Sbíráme bylinky, protože když nic jiného dají se směnit na zkušenosti. Zkusíme si to prohlídnout tady, jestli tady najdeme něco zajímavého. Když to tady bude moc nebezpečný, tak se vracíme do tábora. A je harpie, tak to nevím, jestli na ní mám. Ježiš, dokonce kostlivci. Jejda, a teď se nějak seknul tady. Tak. Tak jo, tak tam ještě nebudeme chodit, to vypadá. No ale tak co my tady máme za úkoly? Zatím až
steknice sedního. Zatím jsme to tady prošli, splnili jsme prostě pár random úkolů. Ale není z toho nějaký další vývoj, nevadí. Já bych se rád někde vyspal, tak si zase prasácky lehneme do nějaký cizí postele. Hele, královský šťovík. Člověk až jako láká vyzkoušet, kolik zkušeností by z toho měl, kdyby dal královský šťovík tý ovci. Get out of here. Jo, já už jdu. Boj. Yeah. Get out of here. No dobře, tak vypadá to, že tady toho taky teďka už moc nezmůžeme. Ale zlepšili jsme se v našich bojových schopnostech. Tak si myslím, že je nejvyšší čas je trošku zkoušet v praxi konečně. Tak co? Co tam a to řekne Temouchy? Tak. To bychom měli. A ne na toho ještě lesy ani máme. Výhoda je, že jenom jeden. Jo? Ale oni jsou strašně odolní. Nevidím pořádně na svoji hudlištu. No. No jo, tak to bylo opravdu nešťastně těsné. Ale nevadí. Zkusím si poradit s těma mrchožroutama. Žele, ono jich je strašně moc. A uvidíme, třeba vylákáme jenom dva. To by mělo být zvládnutelný. Prostě jsou strašně odolný. Tak, level up, to jsem přesně chtěl. Že teďka skočíme zpátky do tábora. Sledujte. 28%, schválně si se mi podaří to v uvozovkách tak trošku načítovat, jo. Vida. Povedlo se. Čili. V tuhle tu chvíli už jsem fighter. A myslím si, že je na čase toho ještěra vyzvat ještě jednou, hey, jestli nám něco nenabídne. Prostě sem jsme teda tak trošku do toho k tomu máku jsme tak trošku potupně naběhli. Ale zpátky na statek už bychom mohli jít jako hrdinej bojovník. Bylo o dost moc lepší, to se říct nedá. A je to.
Dobře, no ale teď, jako, no ale hele, máme dost esencí, tak si jich tady pár vypijem. A můžeme pokračovat. Luční pohanka, to je všechno dobrý. Jichňa pavčí na královský štěvík další, teda. Co, já nevím, jestli si můžeme troufnout na tady tu skupinu mrchožroutů. Tak, nechom měli zase o soupeře míň, ale lektvary nám dojdou bohužel velmi brzy. No, pojďme dál. Tak, to by bylo. Po dlouhé době modifikace, kde se snažím fakt poctivě sbírat, co mi přijde pod ruku. Koukám překáží ve výhledu ten strom. Musím brát i to maso, protože z toho masa budu mít takových peněz. Já se v nich utopím. Neskutečný, kolik je na Arkoně zlata, že? No, vtípek. A je to. Vezmeme si léčivku, temnou houbu. Težký je trefit. Tak pojď. Tak, hezký. Vezmeme si tady modrý bez a sejmeme krysokrta. Tak, to by mělo být taky maso. Tak, a už se vracíme zpátky. Tak, jsem rád, že dneska trošku zaexpíme. Tak, nezapomínejme taky na to, že jsme slíbili mu alchymistovi, že mu najdeme ten jeho prsten. Jsem zvědavý, jestli se mi to vůbec povede. No. Zajímalo by mě taky, jestli autoři jej dá, těch je nějak moc. 4. Autoři vypracovali nějakou mapu toho ostrova, by bylo moc sympatický, když chápu, že úplně asi snadná disciplína to není. Ježišmára, další ještěr, na to se teďka asi ještě necítím. Vypadá to, že se radši servu tady s mouchama a mrchožroutama, který teda mezi náma taky není málo, jako tam. No, o divokou zvěř na Arkoně teda taky nouze není. Pojď.
Tak pojďte. Zvláštní, že se nás první všiml tamten, co? Ale já neprotestuju. Jsou tady dva. Nejda. Hele, ale jedno vám řeknu. Začíná mi docházet trpělivost z krátkosti toho meče. Takže mám z toho chutí vrátit se ještě. Majáku. Kolik máme toho syrovýho masa? 18 kousků. Tak dobře. Zabiju ještě dva mrchožrouty. Vrátím se k majáku a zkusím tam koupit nový meč nějaký delší prostě. Třeba ještě ale jeden kus masa. Nevím, jestli jsou ty divočáci nejšťastnější volba. Normálně vrátím se teďka zpátky k majáku a podívám se, co tam nabízejí za zbraně. Mám sílu 22, no. To znamená, že mám potenciálně, když se než se vrátím potom na farmu, kde je učitel síly, tak mám potenciálně 14 bodů síly, to znamená, že 8... 14, 6, 9, 9, že mám potenciál mít 33 síly, jestli počít. Ne, větší, když to zase trošku pošulím. No tak uvidíme. Uvidíme. Hlavně je důležité, tak počkej, ještě jedno, jo. My potřebujeme si nám dát 7 zkušenostních bodů. A máme 29. Pak dáme 5. A budeme mít 34, takže 35 dokonce už není. To je důležitý. Protože to je tak různě jako takový bod, ve kterém by se to mohlo trošku lámat. Uvidíme, co nám nabídne. Jo, na to bych málem zapomněl. Opečeme si to maso. Tak. Protože zlato taky teďka budeme hodně potřebovat mezi náma. Tak, jsme získali dostatek zlata zase. Takže co, ještě kolik dává damage ten náš? 45, to je hodně, že jo? Něco jednoručního, tady. No, to je moc hezký. A skoro na to i máme. Když stačí se zbavit pár zbytečností. Nepotřebujeme tolik dřevorubeckých seker, ne? Ale vyčkejme. Se vším raději vyčkejme. Co není zbytečný. A já mám ještě tady měšest. S tím bych mohl něco udělat. Starý hadry, ty taky snad nebudeme pozřejmě. Když kdo ví, takovýhle předměty se prostě čas od času hodějí, že jo? Esence many je taková docela levná. Tak já prodám nějaký šípy. Ty se dají vždycky dobře sehnat. Takhle nechám si 101 šípů a koupím tady Fine Short Sword. Tak, zatím ho nemůžu ještě použít, protože nemám dostatek bodu síly, ale to je jenom otázka času. To se mi podaří velmi záhy
opět napravit. Tak. Tak, zatímco tady poběžíme, tak je to moje oblíbená příležitost pro reklamní okýnko. Takže jakožto člen komunity gothic.net vám mohu jedině doporučit navštívit tuhle tu komunitu, ať už její Discord nebo fórum, a podívat se na její aktivity. Mimo jiný, moje oblíbená věc jsou vlastně fanfilmy, tak se můžete se jich pár schlídnout, najdete to vlastně na kanálu www.gothic.net. Konec konců probíhá momentálně soutěž Korinický drak, již se můžete zúčastnit jakožto potenciální autoři filmu, takže skvělá příležitost, doporučuju vyzkoušet každopádně. Je to vždycky velká prostě zábava, velký zážitek, když potom se ty nový filmy zveřejnějí a probíhá hlasování, navzájem to lidi si komentujou a sdílej prostě tu radost tvorby. Ale to myslím, že by prozatím stačilo, nyní se vracíme zpátky k hraní. Konec konců film by se dal natočit i tady v Arkoně. Třeba se o to i někdo pokusí. Vůbec by to nebylo od věci, si myslím. Tak, ještě jeden vrchožrout tady je. Tak, toho jsem zmasakroval. Co pak to tu máme za bylinku? Královské štěvík, už jich máme slušný množství. Tak. Masíčko. A pojďme dál, tady jsou další krysokrti. Tak, hezky. A je to. No. Takže jsme tady u lovecký chaty, tady můžeme tak což o to nabrat nějaký kožešiny. Tím se asi nic neskazí. Každopádně tamhle je ta divočina už moc divoká, vidím tam ještěry. Tomu se radši vyhnu. Co tady náš kámoš? Elias. Jsou jenom výuka, dobře. Takže budeme pokračovat tudy. Tak co? Pojď. Ježišmarja. Divočáci. Myslím, že jsem tak říkajíc, ano, mrtev. Takže opatrněji. Prostě pořád tady jde nebezpečí. Aha, já nejsem moc vyléčený, nechce se mě moc léčit se těma bylinama. Víte dobře proč jde, já nemám vytasený meč. Tak. Je, oni se zběhli na tu mouchu. Ještě že ne na nás. Tak já se běhnu na tuhle tu mouchu. Tak. Ale jsou vlci, ty se prokázali, že nejsou moc silní soupeři. Takže můžeme zkusit se na ně klidně vrhnout. Skutečně to nebyli moc silní soupeři. Ovšem do dalšího levelu nám stále něco málo chybí. A je těch mrchožrou tu zase až příliš. Škůdce polní, no tak pojďme. To je dokonce mládě, ne, není to mládě, je to velký. Hejda. To
bylo těsně. Zajdeme pak ještě za alchymistou, ten nás snad dá, snad nás dá dokupy. No ale nezbývá nám mnoho do dalšího levelu. Pšenice. Ty nám... Počkat, mám nápad. Hej. Tak, dáme tam. A nyní pohledněte na nejlepší způsob, jak udělat level up. Tak, dobře, tak to jsme si užili epický moment. Teďka jdeme udělat, co jsem měl bez tak v plánu. Hele. I felt that you've helped my people on the farm. Let's say I helped them, yeah? Well, it seems that you might actually be useful. What's your name? Garen. Garen? It's pretty dangerous to walk around just like that. Although you cannot meet any orcs here, you can still get attacked by some wild animals. Take these farmer's clothes. It's not the most durable armor, but it definitely provides better protection than the piece of wreck you're wearing. You seem to me like a fair man, who would never kill someone or steal something. Yeah, sure. Tak, on nám, tohle jsme možná měli s ním promluvit dřív, no, on nám dal farmářský šatek, který nám jsou teďka už k ničemu, a řekl, že vypadáme jako fajn muž, když jsme pomohli jeho lidem. Který by nikdy nic neukradl nebo nikoho nezabil. Before you leave, could you do something for me? Of course. To nemůžeme udělat. I have lost the key to my private chest. It's terrible. Because I'm keeping a lot of important things in there and now I can't get them. Since I'm not that young anymore, my sight has become quite weak, so it's possible the key fell down somewhere and I just cannot see it. I'll see what I can do. Tak, když si stěžuje na ztracený klíč. Požádal nás, abychom ho pro něj našli. On říkal, že asi mu někam spadnul a on je kůže starý, takže má blbej zrak, takže to možná nemůže vidět. Ale my dobře víme, že Florian ten klíč ukradl a my jsme mu ten klíč taky vrátili, Florian, hey, když nám ho půjčil. Ale my začneme tímhle. Normálně, hele, zase trošku prasácky. Jsem si napustoval takhle sílu, takže mám 34 sílu, 34% s jednoručkama. A teď se zeptáme na ten klíč. Beckett lost his key. Do you know anything about that? I don't. You borrowed me a key to the chest in Beckett's house. You're suspecting the wrong person. This is my key. Beckett should better look carefully about his things. Alright, see you soon. Tak, on nechtěl s náma mluvit o tom klíči, protože je to jeho vlastní. Ale on s náma o tom nechce mluvit, píše se tu. Dobře, dobře. A co Hamlin? Ten nic neřekne? Tak se můžeme zeptat taky. Do you know anything about Beckett's key? Beckett's key? No, I really don't. Sorry. Tak údajně o tom nic neví, tak se ještě můžeme zeptat tady ty selky. Co řekl sedlačka posledně? Fuj, selka. Hele, můžeme se to na obojí, na jednak na klíč. I'm looking for Beckett's lost key. Do you know anything about that? No, and I don't even care. Nic neví, ani to nezajímá. Zeptám se ještě na Floriana. What do you think about Florian? Co si o něm myslí? Why do you ask? Well, don't you think he's a bit weird? Florian is a bit of a mystery. He's not very talkative in a larger group of people. Before we left Myrtana, we were living in the same town called Monterra. In his very young age, he was helping in the pub.
He was giving out drinks and meals to customers when the innkeeper was not present. And he kept the pub clean as well. I regularly went to get drunk there with other friends after my shift. He talked much more when we were alone, or when the pub was nearly empty. But when the pub was full and noisy, he rather stayed in the background. After his job, he went out for a walk into nature. He preferred peace and quiet, staying alone or with the closest people. He wasn't really into making new friendships. Říkala, že není úplně přátelské, v větších skupinách lidí vypravil, jak to bylo v Monteře, když tam dělal pikolíka. Was he ever suspected for theft, murder, or anything else? If you suspect Florian of some crime, then you are terribly wrong. Prej se zatraceně mýlím, pokud to podezřívám z nějakého zločinu. What can you tell me about Hemlin? Hemlin is a lazy pig. He never did anything properly. At first, he studied sword fighting in Gotha. But he was always late for training and lessons, so they kicked him out after a year. At that time, he had no job, no money, and not even a hut for a living. So he tried his luck in Monterra. Same as Florian. I met him in the pub. Despite not always being in a good situation, he could lighten the atmosphere with his jokes. Sadly, he did the most idiotic thing he could ever do. He came up with his own idea on how to get rich. He wanted to start selling weapons. Not very legally, though. Every night, he would break into a smithy and steal some weapons, which he then sold near the entrance path to Faring. It actually worked out for a few days. He made very good money from it. Well, once he was visited by two paladins who wanted to see a permission for a trade, which he didn't possess. After that, all of his illegal market got revealed, and Hemlin was sent into the Valley of Mines. He doesn't often tell his story, because he's ashamed of being a prisoner in the Valley of Mines. I see. He would never steal from friends, though. I'm sure of that. Tak, tohle je ovšem velmi zajímavá situace. Vypravila nám Hemlinovu historii a povídala nám o tom, že Hemlin byl vždycky línej, nic nedodělal do konce a že zkoušel být mečířem v Gothe, ale vykopli ho po roce, protože byl vždycky pozdě na trénincích. Pak chodil do hospody do Montery, vždycky to tam trošku jako držoval náladu pomocí svých vtípků a teď začíná to důležitý. Začal krást zbraně a prodávat je u Faringu, což pokud se nemýlím, tak tady autoři využili motivu z Forsaken Gods, který zanedlouho se mimochodem taky na mém kanále objeví, kde taky je u Faringu nějaký překupník se zbraněma, nebo něco takovýhodle, nebo je tam nějaký prostě nějaký cech, něco takovýhodle, jo. Tak to je zajímavý. No a nakonec to teda dopadlo tak, že Hemlina hodili do hornického údolí. Koukám, že ten meč není o nic větší, než ten aspoň ale dává větší damage. No, nakonec ho teda vrhli do hornického údolí, za což se Hemlin údajně stydí. No tak když s ním prokecneme ještě teďka jednou. Tak se ho na to můžeme zeptat. You were a prisoner of the Valley Mines. Who told you that? Doesn't matter. Since I belong to Yunai, I have the right to know information about my friends. Huh? No worries, I'm not gonna spread that anywhere. Man, what's your deal? You know a bit about thieving, right? Listen, that case with illegal trade happened decades ago. It was my only chance to get some money. I wish I could just forget those times and my years spent in the Valley of Mines. Give me a break. Tak jsme mu naznačili, že bychom ho mohli napráskat, něco takového, nám říká, ať mu dáme pokoj, že už je to dávno a tak dále. A teď se ptáme, jestli neviděl nedávno někoho okolo Beckettova domu. Have you seen anybody sneaking around Beckett's house in the last few days? I've seen Lynn coming in a few times when everybody was sleeping. I've discovered that she secretly drank Beckett's wine, but I've never reported her because of our friendship. Tak Lynn uchlastává jeho víno, Beckettovo, to víme. Are you suspecting Lynn of stealing some valuable things? Definitely not. Lynn is not a gold digger. She's a very kind person. The only moment she's rude is when she's drunk or recovering from withdrawal. Říká, že ona je špatná pouze ve chvíli, kdy je opilá, nebo když
se dostal z kocoviny. Tak teď se zpáme na Floriana. What is the friendship between you and Florian like? Why do you care? Florian is not a very sharing person, is he? Yeah, you're right. He's not very talkative. He feels anxious among a bigger group of people and prefers to stay alone or just with close friends. I remember those times when he worked in a Montero pub. He was like a ghost when we had parties there. Always stayed aside and came closer to people only if they wanted to drink. He was a fine guy when just the three of us were together, though. He still didn't say a lot compared to me or Lynn, but you could have a casual conversation with him. His big problem is that he can get mad very easily, and it's never good if you make Florian mad. He became very rude and has no problem causing trouble for you. Interesting. A říká, že Florian se snadno naštve, že je samotář, prostě tady jsou ty věci, které známe, a že se nevyplácí teda jako Floriana naštvat. Jo. No já ještě mám ostatně podezření na toho banditu, co tam jako sedí u cesty, že jo. Hey, come here. Tak říká, jdeme k němu. Me? Exactly. Who else? Co chceš? What do you want? I need your help. I hope that you don't want me to go to Beckett's house again. Yes, I do. I want you to return the chalice back to the chest. I'll give you the key again to open it. Tak, teďka chce, abychom vrátili ten kalich do Beckettovy truhly a říká nám, ať ho tam vrátíme. No a máme možnost mu říct, ať na to zapomene. Já mu to řeknu. Ale ještě bych se rád předtím trošku poléčil, protože tady cítím jako přicházející fight, ale já fakt do prčic nevím, čím se budu léčit, když na něm byli namalé, že by se pustil do hub nebo do jablek. Já se asi pustím do jablek. Tak pojďme. Kámo, já ti řeknu, že na to můžeš zapomenout, ale až poté, co s ním 22 jablek. A asi se pak pustíme do těch hub. Není s čím čekat, si myslím. Tak, houby. Je to lehce bizarní situace, ale... Co na tom, že? Trošku nějaký pocit, že se může stát i to, že se budeme bít, ale uvidíme. Forget it. I am not going there anymore. The only thing I can do is take the key to Beckett. Try that and you'll regret it. Don't forget that you're the only one here stealing from Beckett. If he knows that, you're a son of death. Take that damn key and do what I say. I expect you to return it back to me again. You little bastard. Tak se ho vynadali, říkal, že... Že jsme momentálně jediný, kdo jako je z toho jako obviněný, že tady krade. No, a já hádám, že my máme i možnost... Máme možnost vrátit teda ten kalich do toho domu a vrátit klíč zpátky Florianovi, ale očekávám, že budeme mít možnost i ho vrátit Beckettovi. Tak, uvidíme. Tak, tady máme zase mrchožrouty a není jich zase málo. To si představit, že 3 bych ještě zvládl. Dobrý. Pokračujme. Bokvo. Už jsou všichni, ano. Tak,
had there. Pojďme nasbírat pár zase drobností. Haleme se. Mám pocit, že oproti normálním gotiku jsou tady ty monstra takový trošku nabustovanější, víc hitpointů mají. A my máme vlastně taky víc hitpointů díky tomu, že jsme pili ten rybízový juice. Že je to taková dost nestandardní situace, že je to zajímavý, no akorát je to, jako, nebo akorát, no prostě jako je z toho potom takový trošku delší mlácení, no. Oni nás pomalu zraňujou a my jim taky docela pomalu ubíráme. Tak, nasbíráme tady byliny. Královský štěvík další. Kdyby tady nebyl ten alchymista, tak já to snad všechno naházím v té ovci. Tak a vypadá to, že tady máme úplně netušený zatím směr ostrova. A co pak to je? Na hřbitov se tudy jde. Každá komunita musí mít hřbitov, to je jasný, jejda. Už jsou z obou stran parchanti. Ježiš vás je, hoši. Jeminkote. Tak, to bylo teda dost těsně. Se poléčíme malinko. A ještě kousek půjdeme. Nechce se mi teďka znovu líst do toho domu. Protože bez tak teďka nebude volný. I když do víno, já nevím, ještě jsem nestihl pořád vypozorovat, taky mají ten denní rytmus. Ale tak ještě kousek popojdeme, tady ty mouchy bychom si měli dát na pohodu snad. Tady chňapavčí bílý, to se dá potom dobře tý ovci, dá se nakrmit. Haleme se, vidím dobře. Inosova socha. To zní jako kdybych se mohl pomodlit. A není nic lepšího než se pomodlit. Jenom se obávám, že v okolí té sochy je pořád docela plný monster. No, tak zkusme pomalinku. Ale mouchy by neměly být zvláštní problém. Tak, vlk taky ne. Tak a osamocený ještěr by snad taky nemusel být ten úplně nejhorší problém. Zvlášť když nás takhle ignoruje. Tak co, zkusíme ho, ne? Tak, krása. A teďka se pomodlíme, jenom rád bych se předtím vyléčil, protože zkušenost praví, že občas jako Inos výměnou za 100 zlatáků poskytne vyléčení. Což není úplně to, co bych chtěl a co bych nějak potřeboval.
Ono to snad skončí tak, že se budu léčit pitím vody. A je to strašně trvá. Ale máme chňapavce, to si myslím, že pro nás taky bude příliš nebezpečná šelmička ještě. No, zkusíme se pomodlit teďka teda. Ale to je nějaká stránka z deníku, zajímavý. Já nemám 100 zlatých ani. Tak moment. To jsem si neuvědomil, že jsem na tom tak bídně se zlatem. Ach jo. Samozřejmě. Trošku zlata jsem tady ještě viděl, mám u sebe samozřejmě měšec, že jo? Ale to je obávám se stále moc málo. Bych se hodně díl, kdyby to byl měšec o 100 zlatých. Ale mám 2 o 50, no tak jsem happy. Takže budu schopen se řádně pomodlit. Jenom teď, tyjo, ještě co s tím zdravím, no. Tak já nevím, tak... Tak já prostě nedám nic dělat, musím sníst nějaký léčivý rostliny. Stejně bych asi nevydržel tý ovci to všechno takhle pojedný dávat. Tak, by se to mohlo stačit, zkusíme se pomodlit. Opět se nám změnil soundtrack, mimochodem. Tak! No vydá, hned jsme o trošku silnější, tak to jsme chtěli. Tak ještě dojdeme tady jakhle sem. Ano, číhaveček. Pojď, ty náš kamarádičku. Dobrý. Tak, škůdce. Dobrý. Brnkačka zatím, ne? Dobře, dobře. Tak tady to je cesta na hřbitov. Nevím, jak moc tam potřebujeme zatím jít. No, je nedaleko. Tak zkusme ještě chvíli prozkoumávat, co na tom. Tak, teď poutečeme, ať neprovokujeme toho číhavce. No, možná teda jo, tak dobře. Tak číhavec, pojď. Dává samozřejmě velký damage. Tak pojď. Tak, dobrý. Dáme další ještěr, na to zase teďka necítím, to by bylo zase moc pižlání a zbytečná práce, ale vlka si dám rád, samozřejmě. A je skřetí pes, OK, hele, tak já to otáčím, dokud sem nemusím chodit, tak sem úplně chodit nebudu. Koukám, kolik nám zbývá na další level. No, už se to pomalu krátí, když ty ovci naházíme nějakou slušnou weed, tak by nám mohla z toho hodit další level, což se samozřejmě hodí vždycky. Tak tady tím pádem tady nazbíráme tady drobno zkušenosti. Podíváme se, jestli někdo uvnitř Beckettova domu. Ona tam bude Anna, samozřejmě, ale my můžeme krmit ovci, dokud Anna nevyleze. A nebo můžeme zkusit to Beckettovi naprášit, ale já bych zatím ještě rozvažoval.
Načel Charlie. Wait a minute. A mají normálně to kňapavčí bílí. Z toho jsou solidní XP. Ještě? No vydá. A vidím tam lektvár, ten jsem si měl pak vzít. Tak, Plainberry, nevím, co to je, nějaká z těch vzácných, tady tohle to určitě nebudeme dávat, tady tohle ty permanentní, takže radši tady hodím kořen. Hodím jí prostě všechny kořeny, co mám. A možná bych mohl dokonce, ale ty ohnivý jsou ještě méně užitečný pro mě momentálně. Dobrý. Zatímco jsem doufal, že ona vyleze z baráku, tak místo toho tam Beckett zalezl. Což není žádoucí, ale to se dá dělat. Tak. Co tady ještě máme? Fireweed, myslím si, neboli... Ale ne, jo, tady. Modrej bez je docela dobrý. Ale to snad už dopracujeme pomalu. Na ten další level, ať můžeme ještě tak z toho právě vytěžit další prostě schopnosti, což se hodí, že? Taky je z toho víc hitpointů. Takže jsme odolnější v boji potom. A můžeme potom vyčistit ty ohromné skupiny monster, které tady v tomhle z tom módu jsou. Jako, to fakt fascinující, ale tady jsou ty mrchožrouti opravdu ve velkých hejnech. Tak, ještě potřebujeme se něčeho zbavit, takže Fireweed neboli... A je to! Tak, krása, to prozatím stačí, nebudeme se... Teďka zase díl tady tím padl, mě tady strašně znervozňuje ten lektvár. Můžeme se ještě podívat, co si o tom píše do deníku. Je tam psáno, že pokud si nechci poštvat celou farmu proti... Hele, si to můžu tady říct zpátky, hezky. Pokud si nechci poštvat celou farmu proti sobě, tak bych měl vrátit ten kalich dovnitř. No tak to asi udělám. Když je to i takhle v deníku moudře napsáno. Mezitím ale ještě myslím si, že se tady aspoň pár mrkožroutů tady sejmu, protože už mě štvou tady, jak nemusela tady klohou a klokat. No ovšem, pokud se mi to podaří. No ne. Tak, ale bylo to těsně. Už jsem si myslel, já jsem si byl jistý, že jsem mrtvej. Já myslím, že toho posledního zabiju teprve, až se prospím. Normálně se půjdu vyspat po tomhle s tom. Ale ještě zkusím teda vrátit ten kalich dovnitř, pokud se naskytne ta možnost. Zatím se nenaskýtá. Wait a minute. To vypadá, že budu trávit čas svojí oblíbenou zálivou krmení ovce. Kolik je za bylinu léčivou? 30, tak to je stejně jako u té many, že jo? Tak to bude lepší dát na tu manu, že jo? Škoda, že nemůžeme třeba ty ovce trávu z bažin, by mohlo být celá zábava sledovat jak je zhulená. Tak, vypadá, že se tam nějak združujou už pomalu. Ah, výborně, to je naše šance.
A kdyby Florian mohl být spokojený. Wait a minute. I'm not touching that. Here is your damn key. You are so kind. Where did you pick that up then? On si nás takhle s náma hraje prostě, no. Tak, deníku je spekulace, jak poštvat lidi na farmě proti Florianovi. Ale můžeme nakoupit jabka, ale musím něco prodat nejdřív. Nějaký zbytečnosti. Jako třeba vlčí nůž. Tak. Hey you. I don't know why it's working. It's a Beckett. Hey. Taky nic. A Henry. Wait a minute. Taky nic. No, tak si půjdu skrupnout teďka. Už to potřebuju. On se mě nevykopli, když jsem tady přespával, tak snad to neudělá ani tentokrát. Tak. Co ještě provedeme? No musíme zkusit teďka pobít nějaký ty mrchožrouty a zkusit tam najít třeba s trochou štěstí ten ztracený prsten alchymistův. Ale je těch mrchožroutů opravdu hodně. Jak se ho zkusíme to? No, dva, když vylákáme, tak by to mělo jít. Co dva, dokonce jedno se nám podaří vylákat. A sakra. Randa skončila. Slyším vlka. Skutečně ho dokonce už je vidím. Jestli tomu rozumím, tak tady asi funguje nějaký velmi pravidelný respawn těch monster. A tím pádem jich potom je tak strašně moc. Nevím, asi to tak bude. Každopádně zatím žádný z těch mrchožroutů neobsahoval. Prsten hledané. Asi si nemyslím, že bez tak to bude Florian, který tady našel některý z těch všude se povalujících svitků, proměnil se v mrkožrouta a ten prsten ukradl. Ale hele, kdo ví, ukáže se ještě. Tady samozřejmě budeme sbírat jabka teďka a dračí kořen taky. Tak, slyším, že se na nás tady chystají nějaký krvavý mouchy. Tím jsem v pohodě. Tak, myslím si, že budeme mít dostatek jablek za chvíli na to, abychom si zase trošku nabustovali sílu. Je ovšem ke zvážení, jestli to chceme takhle brzo udělat. A jestli nechceme si třeba ještě nejdřív dopomoct prostě klasický learning point a nejdřív. No, zvážíme. Podíváme se, co tihle mrchožrouti. Tak, daří se nám jednoho vylákat. Tak, druhýho okamžitě, krása. Tak co? Dalšího vylákám, uvidíme. Tak pojď.
Kaiser. Tak to jsem nevěděl, že tady význačný člen komunity bude mít po sebe pojmenovanýho mrchožrouta. No a je tam samozřejmě i ten zpropadený prsten. No tak tady tímhle s tím samozřejmě zdravím Kaisera. Kdo neznáte Kaisera, tak zajděte na Discord gothicz.cz, ne, nebo na nějaký podobný. On má, myslím, i jako avatara mrchožrouta. Čili je to docela trefně mechanické, tematický. Jsem zvědavej, který, jaký komunitní narážky tady ještě najdu. Ale pokud je budu schopný rozeznat. Tak, hele. Využiju ještě tady toho, abych opekl všechno maso, protože to příště bude hodit. Až se dostaneme zase do tábora milice. Ale teďka teda pokec tady s naším Rylanem. Hele, když se vyléčíme. Juž, thanks. A teď, jo, teď mám tady runu, I've got this rune. Show me. Jsme se o toho hemlána, co ono? Ono umí čarovat. My goodness. Where did you get that? A farmer called Hamlin gave it to me. This is a magic rune that only mages and paladins have access to. Runes like this can be really powerful, and they might be dangerous if held by the wrong person. What exactly is this rune doing? Symbol on the face always reveals the spell of the rune itself. This is a symbol of light. That means that thanks to this rune, you can brighten the dark holes and spaces for better vision. Unfortunately, you have to learn how to use these runes. So I cannot use it just like that? No. Using magic is not the same as sword fighting. It requires a lot of knowledge, patience, and responsible handling. No, takže byl tady stručný výklad o té runě, jak se používají, tak se zeptám, jak to můžeme použít. It has been mostly taught in the monasteries. Those who became novices were accepted to the monastery and got the opportunity to study the powerful magic of Enos and Anos. However, you will not find any monastery on this small island. So, does this mean that this rune is totally useless for me? Yes, but if you really wish to use the runes, maybe I could help you reach that goal. I am just not going to teach you that for free. Takže nám nabízí, že nás základy run naučí, tak se ho, ale nechce to udělat zadarmo, co zeptáme. For teaching me about runes. Let me finish, please. You should learn about patience first. I don't want any money for that. So using runes is an advanced skill. Because of that, you have to pass three parts of an education. Herbalry, alchemy, and production of scrolls. Why do I need nonsense like this? Well, what if any of your runes got broken? You wouldn't be able to repair it without enough knowledge. You have to be ready for more than just using a single rune, Geralt. Tak, teď nám říkají, že se musíme předtím naučit bylinkářství, alchymie a psaní svitků, načež my jsme zareagovali, že jsou to blbosti, ale on řekl, že ne. V případě, že se nám runa rozbije, tak musíme prostě mít větší schopnosti. Co se zeptáme, co potřebujeme vědět.
longest for free, like boy. I can only wish you good luck with studying. Well, thanks. Tak dal nám knížky na nastudování. Pak nás vyzkouší z toho, ale mě spíš trápí, že jsme mu nemohli předat ten jeho prsten, který jsme odebrali Kaiserovi chudákovi. Nebo neodebrali teda? Tak to, že ho tady nevidím v inventáři. Nějaký divný, zase nějak... Jsem ho neodebral, to je přece divný, ne? Fakt, že jo? Fakt, že jsem to neodebral. Teda, to nechápu, jak se teda stalo. Asi jsem byl už celý nedočkavej. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Takže, hey. Ještě mu dáme ten prsten. Here is your ring. My ring. Why is it so slimy? That scavenger has probably mistook your ring for a snack. I had to cut it out of his stomach. You could just rinse it a little in the water. You know, there is a lake nearby. You want me to do that? Yes. Hold the ring in the running water of the waterfalls. So all that mess comes out of it. Hurry, or I may add some more stuff on top of it. Tak říkal, že máme ten prsten nejdřív umýt, že je celý od slizu, což jako je, protože jsme ho vyndali z útrop mrchožrouta samozřejmě, že jo. Tak nám říkal, ať to jdeme opláchnout do vodopádu. Což uděláme. Tak, mrchožrouta zvítězil hlad, ale po nás jedině hlad po krvi. Třeba po krvi člověk má si spíš žízeň, že? Tak, pokračujme. No jo. Krása. No a tam jako samozřejmě v blízkosti toho vodopádu jsou potenciální problém ty číhavci. Uvidíme. Ale mezi se dneska cítím na to, abych se šprtal ty znalosti z těch knížek. Se do nich jenom nakoukneme nejdřív. Ale teďka teda zkusíme pohřešit nejdřív ještě teda ten prsten. Tak co, pojď. Dobrý, jde jenom jeden. To je dobře. Mám kote, to jsem se zase nechal zranit zbytečně. Snad zvládnu ještě toho jednoho a Ryland nás potom vyléčí samozřejmě, že jo. To je jasný. Stačí přežít. Tak. S kým? Napneme jeden kousek právě z bažin, to se vždycky hodí. Tak. My to. Tak, rychle za Rylanem. Kámo. Hey. Here, your ring is clean now. A
Excellent. You're very kind, Garen. From now on, I am going to take better care of my ring. You saved a big part of my legacy. Výsledek je, že nás bude učit alchymii. Což se možná bude hodit, ukaž. No právě. Naučí nás i elixír obratnosti a síly. A to potřebujeme samozřejmě. Jenom za 10 learning pointů, tak to se bude výhledově hodit. Ale momentálně budu ještě rozvažovat vlastně, do čeho chci nejvíc investovat. Teď zkusím nakouknout ty knížky. Teda. Ale bude na způsob ryznu, to po nás bude chtít, bude po nás určitě chtít ty přísady znát. Já normálně, já si myslím, že je naprosto legální, když si budu dělat výpisky, ne? Takže, světlo, mince. Tak, fireball. Bla, bla, bla. Nesmí se to, to je legrační, nesmí se to posílat na dřevo. Tak. Ohnivá koule, pitch, neboli... Nevím, no, to prostě takovej ten... Jak, nevím, jak se tomu říkalo, pitch prostě, dehet, to je ono. Tak, co je tady dál? Malá ohnivá bouře. Blá, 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 nevím, jestli to chcete ještě překládat, to myslím, že byste se tady ukousali nudou, takže se radši podíváme na... na přísady, hele, takže zase pitch, neboli dehet a síra a ledový blok. Máme blá, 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 ano, ledový golemové, paralýza a tak dále, samozřejmě, a teď... Teď důležitý, takže aquamarín a glacier quartz, takový ten kamenný krystal, se to překládalo do češtiny. Si pamatuju. Tak, jdeme dále. Pak tady máme třetí část run. No, to už je zajímavý. Takže, ohnivý déšť. Zase nebudu to celý jako tady rychle překládat, prostě bla bla bla, jen to tady vykládá, jak to funguje, a to je. Čili dehet, pitch, síra, jazyk ohnivý ještěrky a dech smrti. Ano, ano, kvůli zvuku, který to dělá, může to zabít na jednu ránu. A teď, takže, hele, to zase dech smrti, máme uhlí a černá perla. Tak, dal nám ještě další dvě knížky, měli bychom se na ně podívat. Takže bylinkářství, ano, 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 takže o královském šťovíku, jedna z nejvzácnějších rostlin, ohrožený, blá, blá, blá. Dřív rostl hodně, blá, blá, blá. Každý rok dražší. Takže, královský šťovík permanentně zvyšuje životní energii, manu, sílu nebo obratnost. To všechno víme. Tak, a bylinkářství první část, ano, takže luční pohanka. Je důležitý to rychle osadit a tak dále, ano. Může z toho být vyrobený lektvar rychlosti z kamčího bílý. Hele, jsem to tak jako velmi proletěl. Prostě to vyzkoušíme, jestli budeme vědět. A ukáže se. Tak co? I am ready for your exam. Good. Let's see if you're able to answer my questions correctly. We will start with the herbary. Thank you, bylinkářství. What do we call a plant that causes trouble for farmers and their fields? No, tak to je teda důkladně napsaný, ale
Pokud se pamatuju, tak to byla luční pohanka, čili tady ten Meadow Knotweed. Meadow Knotweed. Correct. No, to jsem tam zachytil. Where would you look for King Sol? A je, je. No, jako města, louky, bažiny nebo neproskoumaný terén, tak já bych, jelikož se tam psalo, že je strašně vzácný jeho výskyt a že je ohrožený, protože ho každý sbírá, tak bych řekl, že neproskoumaná oblast. On bylo intuitivní. Which ability do you gain after eating a snapper with? Takže po snědení chňapavčího bílí se zvětšuje rychlost. Correct. How long can a potion from snapper with hold its effect? No, jako se ptá, jak dlouho trvá efekt toho lektváru, tak to skoro okolností jsme tam taky zachytili, 5 minut. Which alchemy section is a meadow not with important for? Tak, já vím, že tam psali léčebný lektvary, že pro ně je důležitá luční pohánka. What makes King Sorolon in danger? Tak, ale on je fakt detailní. Proč je dneska tak ohrožený? No, já zpívám to, že tam byly napsaný obchodní zájmy. Correct. Good. You have passed the part of the exam about herbology. Ale bojím se, že o těch kouzlech nebudu tak dobrý. Well, you have studied magic. Jsem si jenom vypsal ty ingredience. Let me know once you're prepared. Tak, zkusíme to, ne? Hele, uložíme. To je takový prasácký to ukládání, hey, ale tak což, hele, zkusme to. Let's finish. Very well. Which rune from the fire category is the strongest? Tak to je jednoduchý, která ohnivá runa je nejsilnější. Tak to bych nemusel vůbec nic číst. Where does the origin of the ice block come from? Původ ledového bloku, tak to si taky pamatujeme, to jsou. To jsou ti ledoví golemové. Living creatures. What living creatures are those? Znáš ta, co to je za žijící bytosti, tak to jsou ti golemové. Ice golems. Correct. What are the ingredients for ano, creating a small firestorm rune? Malá ohnivá bouře, teďka využijeme náš tahák a to je síra a dehet. Sulfur. Correct. Which important rule should you know about fire? Že se to nemá házet na stromy, to si pamatuju. Psáno. Nebo že zakázal požívat ohnivou kouli na ohnivý, na dřevěný budovy. Correct. Takový vtipný fakt, který tam byl. What do you need to create a light rune? Tak co potřebujeme na vytvoření světla, tak to je jednoduchý. Tam víme, že zlatou minci. Gold coin. A je to! That's not correct. Co? Come to me again when you are truly prepared. I am joking. No, já jsem si říkal. You have passed my exam, Garen. Říkali jsme to splnili. Takže? Co se tam? Teďka mě můžeš naučit konečně, jak používat runy. So now you can finally teach me how to use runes? I am going to teach you the necessary knowledge to use various magical runes. Tak, druhý kruh už bychom se museli dát do toho investovat. Zkušenostní pojď, což se nám teďka nechce, ale ještě se necháme vyléčit. I am injured. Can you heal me? Of course. Tak, a myslím si, že to pro dnešek snad vystačí. Můžeme používat uši světlo, což je sympatický. Myslím si, že dneska to bylo docela hodně. Já vám mnohokrát děkuju za sledování. Dívejte se dál, dejte si odběr, ať vám nic neunikne. Myslím si, že další video přidám spíš pozejtří, ať to nevyplýtváme všechno najednou, tu Arkonu. Samozřejmě na mém kanále budou všechna možná další videa, tak se nezapomeňte
dívat, dejte odběr, lajkujte tohle video, komentujte ho, pokud možno i sdílejte a mějte se dobře, někdo se loučí.